Ahoj, vítejte na kanále Vaření Senču. Dneska máme středu a my si dneska uděláme rychlej oběd nebo večeři, tak jak jíte. Tak, a co se dneska uděláme? Dneska si uděláme kapustový karbonátky. A na naší kapustový karbonátky budeme potřebovat půl kila kuřecího mletého, 220 gramů jsem si tady uvařila a rozmixovala kapustu. Tady máme lžičku soli, 3/4 lžičky pepře, 3 lžičky mléka, 1 vajíčko a 2 až 3 lžičky strouhanky. Tak, karbonátky si budeme péct v troubě, bez oleje, takže bude jako jednější. Nebojte se, ty, co máte rádi bůček, hodně masný, karbonátky nebudou suchý. Opravdu, nejsou suché. Tak, a já jsem se dneska zvolala k našim kapustovým karbonátkům jako přílohu kaši, takže dáme se do toho. Tak jdeme na ty naše kapustové karbonátky. Tak a jdeme na těstíčko, na karbonátky. Dáme si do mísy půl kila kuřecího mletého, kdo má rád vepřové nebo mixované, dá si mleté, jaké má rád. Dáme si tam 220 gramů rozmixované nebo nakrájené kapusty, tak jak to máte rádi, 2 až 3 lžičky strouhanky, sůl, pepř, tak, 3 lžičky mléka, a kdo chce, může použít vajíčko, kdo nechce, nemusí. Tak, mléko tam máme na zemění. Ježiš, teď mi tam spadla skořápka, tak já ji vylovím. Mléko tam máme na zemění a ono by nám to drželo i bez vajíčka. Tak, já vylovím skořápku a udělám těstíčko na karbonátky. Tak, těstíčko máme uhnětené, já jsem si dala předehřát troubu na 180 stupňů. Tady jsem si vyložila plech pečícím papírem. Trošku se nalohčím ruce. Aby se mi lépe pracovalo. Máme si trochu těsta a děláme si z něho karbonátek. Tak. Do prostředka karbonátku uděláme malý důlek, aby se nám to lépe propíkalo. Tak a dáme na plech. Dáme si spolu ještě jeden. Tak. Zase důleček a dáme znova na plech. A tak to budeme pokračovat, dokud neděláme veškeré ingredience a nezaplníme plech. Tak, karbonátky máme uplácené, troubu předehřátou na 180 stupňů a teď je dáme péct, dokud nám hezky nezezlátnou. Karbonátky nemusíte ani otáčet, protože se nám pečou z obou stran a jsou opravdu šťavnaté a dobré. Tak, jdeme do trouby. Tak a tady máme náš výsledek, karbonátky, kapustové karbonátky jsme pekli při 180 stupních 27,5 minuty a máme hotovo. Opravdu jsou šťavnaté, dobré, jako přílohu jsem dneska zvolila kaši a já vám přeju zbytek krásné středy. Budu se na vás opět těšit v neděli, mějte se fajn a ahoj.